vás všechny zdravím. Tady na tréninku mýho Rastíka, kde chci ukázat, jak jsem ho naučila s tím to, co umí. Ne, že by to bylo nějak geniální, ale aspoň něco, pojď se ukázat. Tak, nejdřív ho nalákáme. Poprvé, aby věděl, že opravdu něco jako dostane, že něco z toho kápne. Že to zadarmo ani kuře nehrabe, na to šfretka. Tak a první sudy. Tak chytnu. Sudy. Pojď blíž a ukaž to ještě jednou. Sudy. Jo? Tady odměníme, že to je důležitý. Říkat hlavně nahlas, co po něm chcete. My jsme ještě teda nedospěli k tomu, že by to dělal jenom fakt na povel. Bůh ví, si k tomu někdy dospěje. A snažím se, takže když dělám sudy, tak pravá, to musí lehla, zakroutit a je to. Dávejte malý kusy, protože on než to rozvěká, tak byste tady taky mohli být do zítra. Teď zkusíme kolo. Tak jednoduchý. Ukaž kolo, kolo, nech můj prst, kolo, tak kolo. Hodnej. Další, co můžeme ukázat, je panáčkování, to je taky jednoduchý. Chcete ten cvik, protože chvíli jim trvá, než vydrží takhle opravdu stát. Další je třeba skok na ruku. Můžete i na cokoliv jinýho. Není problém, že jo. Pak skákání teda přes ruku, což uvidíme, jestli vůbec ho k tomu donutíme. Pojď sem, pojď. Když vejkejte v klidu. Tak pojď. Ukaž hop. Hop. Pojď hop. No tak. Dobře, hop se nekoná. Ukaž, jak umíš dělat hop. A ne hop na ruku. Ani pac nechci. Tak pojď znovu. Tak ukaž pac. Hop se nekoná. Mám je línej. Předem upozorňuji. Tak pojď. A teď pac. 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 Tak, hodnej pac. Pac je asi nejtěžší naučit, jinak opravdu stačí, táhnete za čumákem a on jde, kam mu ukazujete. Akorát pac se teda učí, ukážeme, co máme, říkáme pac a chytám za packu a dáváme odměnu. Stačí tak 5krát a on pochopí. Opravdu je lepší ho to učit po jednom a před každým vlastně tím cvičením zopakovat to, co už umí a pak ho teprve učit něco nového. Takže ještě jednou ukaž, co umíš. Pojď sem, ukaž, jak děláš sudy. Pojď sudy. Ano, sudy. Ještě ukaž kolo. Správně kolo, ty jsi taky línej dneska, viď? Kolo, tak. Teď zapanáčkujeme. Panáčkujeme, držíme hodnej. No, na prsty. Tak, hodnej. Tak. Teď ukaž pac, jak dáváš. Ano, víte, dává pac opravdu. Sám. A ještě naposledy zkusíme to skákání přes ruku. Pojď, ale ne. Pojď, hop. No, to není moc hop, ale budíš, chápeš. Hop, no, to už bylo lepší hop. Tímto děkuju. Snad jste se přiučili i vy. Tak ahoj.